Jmenuji se Jitka Hřejšová a jsem doktorka přírodních věd z oboru farmacie. Studovala jsem na Univerzitě Karlově. V roce 1990 jsem založila první soukromou školu životního stylu. Mým heslem je kvalitní vzdělání a zdravý životní styl je nezávislá investice na prostoru a čase. S tímto heslem jsem vytvořila program Biochemické zdraví, medicína 21. století. Tento program je určen k prevenci, ale i k léčbě tzv. Civilizačních chorob, mezi které patří alergie, autoimunitní onemocnění, kardiovaskulární onemocnění, neurodegenerativní, ale i nádorová onemocnění. S tímto programem vás budu postupně seznamovat ve svém pořadu. Vítám vás u mého pořadu o zdraví, o prevenci a o tom, jak zůstat navždy mladý. Jsem doktorka přírodních věd z oboru farmacie a celý svůj aktivní život se věnuji prevenci. Své poznatky jsem nazbírala nejen při studiu na Karlově univerzitě v Čechách, tak také ve Spojených státech, kde jsem měla možnost studovat, přednášet a také mít svou poradnu pro klienty, kteří chtějí být zdraví a kteří si uvědomí, že zdraví je obrovský potenciál. Čím začneme, když o zdraví? Začneme samozřejmě o tom nejdůležitějším, co potřebujeme, a to je voda. Naše tělo se skládá téměř ze 70% z vody, mozek i z většího množství. A samozřejmě proto ta voda je klíčová a uvědomovali si to i naši předkové, kteří vyhledávali takzvané zázračné prameny, u kterých se léčili. A jedním z těch zázračných pramenů je pramen v Lourdech, ve francouzských Pyrenejích, kde se lidé po staletí léčili z nejzávažnějších chorob. A my máme úžasnou možnost dneska vlastně ty Lurdy mít doma. Co v těch Lurdech tak lidem pomáhá a pomáhalo? No, je to voda, která je obohacena molekulami vodíku. Ten vodík je nejmenší vlastně molekula ve vesmíru, a tím pádem má úžasné schopnosti pronikat v našem těle prakticky všude. Prochází i do mozku přes takzvanou hematoencefalickou bariéru a tudíž chrání mozek před možným poškozením volnými radikály, záněty a toxíny. Voda s molekulárním vodíkem samozřejmě je možná v těchto přírodních pramenech, ale je složité si dopravit domů, protože ten vodík, jak jsem říkala, je malý a z té vody snadno vyprchá. Proto se vědci zaměřili na to, aby udělali nějaký přístroj, zařízení, kdy můžeme ten vodík pít vlastně 24 hodin denně, 365 dní v roce. A podařilo se jim po letech bádání a zkoumání udělat dva typy generátorů. Jeden z nich je malý, přenosný, právě se jmenuje H2-365. To znamená, že opravdu vám poskytuje tuto úžasnou vodu jako v Lurdech po 365 dní v roce. Ta voda tam vznikne v tomto generátoru za 2 minuty a je nasycena 16 z ty jednotkami ppb, což je více než v Lurdech. Tuto vodu můžete pít zcela neomezeně, mohou ji pít děti, mohou ji pít vaši domácí miláčkové, ale určitě vás zajímá, co ta voda v našem těle udělá. Ta voda je vlastně to nejsilnější antioxidant, molekulární vodík, a co způsobuje? Samozřejmě alkalizuje náš organismus, to znamená, vlastně překyselení organismu, které vede k celé řadě civilizačních chorob i k těm nejzávažnějším, jako jsou onkologická onemocnění, tak tato voda vlastně to překyselení odstraní velmi rychle. Chrání samozřejmě buňky před ozářením, chrání buňky před volnými radikály, likviduje selektivně hlavně OH- radikály, které přemění na vodu. A víme, že tyto volné radikály se opravdu podílejí na vzniku rakoviny, Alzheimerovy choroby, roztroušené sklerózy a dalších takzvaných civilizačních nemocí.
likviduje záněty v těle, pomáhá to úžasně třeba u všech autoimunitních chorob, ať už jsou to různé alergie, ale nebo i závažnější choroby, jako třeba reumatoidní artritída, roztroušená skleróza. A vlastně je to zcela bez vedlejších účinků. Takže na zdraví napijte se vody obohacené molekulárním vodíkem. Pokud budete pít tuto vodu déle, tak dojde k úžasným změnám ve vašem těle, které budete moc pozorovat i pouhým okem, anebo si to budete moc nechat změřit. Uvidíte, jak se změní vaše pleť, protože ta voda za jednu minutu pronikne sice do mozku, ale za 10 minut je absorbována i kůží, to znamená hydratuje vaše buňky. Je to nejlepší hydratační prostředek, nejlepší kosmetikum, ale hlavně i zlikviduje všechny volné radikály. A za 20 minut se dostane do životně důležitých orgánů, jako jsou srdce, játra, hlavně v játrech, která jsou vlastně, je ta voda důležitá, protože játra jsou největší detoxikační orgán a proto vlastně potřebujeme jim pomoci a potřebujeme ty toxíny z těch jater odstranit. No a samozřejmě projeví se to i velmi pozitivně třeba u sportovních výkonů, protože tato voda vodíková velmi rychle odbourává kyselinu mléčnou, či ten laktát, který je ve svalech po sportu, čili sportovci velmi rychle zregenerují a dá se říct, že to je v podstatě pro sportovce úžasný doping, ale samozřejmě povolený. Netoxický, ta voda je absolutně bez jakýchkoliv vedlejších účinků a chrání zdravé buňky před toxickými účinky, například i chemoterapie anebo jiných léků, ale přitom neruší účinky těchto léků. Takže ještě jednou, vodu můžete pít celý den a množství není v žádném případě omezené. Samozřejmě projeví se to časem i na vnitřních orgánech, jako třeba na vašich střevech, která budou krásně čistá jako za mlada. A můžete se v té vodě koupat, mít všechny potraviny a získáte tím vlastně biopotraviny, protože zbavíte všech toxinů, herbicidů, pesticidů, těžkých kovů. A uvidíte, že ta voda vám úplně bude jinak chutnat. Takže na zdraví. A poté, co jsme si řekli a představili vodíkovou vodu, tak vám ještě chci přiblížit tento velký přístroj, protože v něm tu vodu můžete vyrobit samozřejmě v trošku delším čase. Trvá to 12 minut, než ta konvice se naplní dostatečným množství vodíku, ale můžete si to vlastně udržovat takto celý den, protože ta voda se tam pořád hladina vodíku udržuje automaticky stejná. To znamená, vy máte dvě možnosti. Máte malý přístroj, který můžete mít kdekoliv. Se mnou procestoval skoro celý svět. A tento, který máte doma a používáte ho v domácnosti ke všemu, jak jsem tady říkala, k mytí potravin, které používáte k jídlu a samozřejmě i k omývání třeba obličeje, vlasů, protože i kůže a vlasy to velmi ocení. Uvidíte, všichni poznají, když se té vody napíjí, že je úplně jiná, že má úplně jinou chuť. Všichni říkají, že je taková kulatá, malá, protože tím molekulárním vodíkem se změní i velikost té vody, kterou pijete. To znamená, netlačí vás v žádném případě v žaludku, protože má i menší objem. Já to přirovnávám k tomu, že když pijeme normální vodu, je to jako kdybychom pili něco velikosti tenisového míče. A když pijeme vodu s molekulárním vodíkem, je to jako míček pingpongový, proto je i vhodná, nebo se líbí chutná třeba dětem, které odmítají pít něco obyčejnou vodu, protože je ta voda opravdu pro ně těžká. Ta voda je i zbavena chloru, herbicidů, pesticidů, bakterií, čili vlastně velmi zdravá. Můžete použít jakoukoliv pitnou vodu. Takže na zdraví. A teď se vydáme podívat se na další přírodní léčivý zdroj vody do mých oblíbených, milovaných Karlových Varů. Dobré ráno. Krásný den od Vřídla vám přeje lázeňská lékařka Milada Sárová. Přicházíme k Vřídlu, kterému já říkám, že je to bijící srdce města. Každé město má své náměstí, ale my máme výjimku, protože Vřídlo, které je vlastně dar přírody a z hloubky 2 kilometrů vychází, aby do výšky 12 metrů každou minutu vyneslo 2000 litrů zázračné minerální vody. Chemické složení této vody je unikátní, stejně jako teplota
Vřídlo má teplotu až 73 stupňů Celsia. V téhle chvíli prožívá velmi těžkou dobu, protože já říkám, že došlo k transplantaci tohoto srdce. Vřídlo z vřídelního kolonády bylo převedeno mimo kolonádu a my v krátké době prožijeme rekonstrukci této kolonády. Ráda bych upozornila, jak je důležité tu rekonstrukci provést výborně, protože v krátké době budeme v UNESCO, budou do Karlových Varů přijíždět davy a davy cizinců z celého světa, které zcela určitě symbol města bude zajímat. Bylo by proto velmi dobré využít i toho, že byla teďka pandemie a že jsme pochopili, že voda, která u nás v Karlových Varech tryská ze země, je imunitní a zvyšuje odolnost každého člověka zdraví. Proto bych si přála, aby Vřídlo už nikdy nebylo zavřeno, aby v kolonádě mohli i v době, kdy bude nějaká infekce v republice, kolovat, korzovat pacienti a pít vodu. Ta teplota vody je zásadní pro nás lékaře, balneology. Předepisujeme asi 30% hostů vodu 30 až 40 stupňů teplou, zbytku vodu 50 až 60 stupňů teplou. Voda, která je 72 stupňů teplá, je velmi teplá na používání a proto bych si přála, aby tak, jako to bylo, existovaly v kolonádě vázy, 5 váz, které v podstatě umožňovaly pít vodu všech teplotních rozdílů. Ráda bych využila i té možnosti, že je natažené potrubí k tomu provizornímu vřídlu nyní a myslím si, že by u tohoto potrubí mohla vzniknout druhá otevřená kolonádka právě pro hosty, kteří v rouškách nebo prostě jenom chtějí ochutnat vodu, mohli přijít a kdykoliv si tu vodu nabrat. Tak bychom zcela zabezpečili hygienický provoz kolonády. Moc se těším, že se to našim stavitelům v krátké době podaří a budeme moci u Vřídla vidět zase korzovat lidi z celého světa. Ahoj, to tady je krásně. Tady je to jako v ráji. Děkuji. A jsem moc ráda, že jsi přijela. Tady je to úžasný, krásný. Musím projít, víš? Teda to je opravdu jak v ráji. Já tě tak rád taky vidím. Než se pustíme do práce, zvu tě na kolonádu. Ta sklenku. No to je úžasné uvítání, to taky se těším. Myslím si, že bychom mohli rovnou k pramenům. Pro? Určitě jo, mě docela vypráhlo po cestě, děkuji. Jsem ráda, setkáváme spolu v krásném místě této kolonády, kterou jsem jako malá vždycky milovala, připomínala mi cukrový dort a dívala jsem tady tento obraz, který vlastně vysvětluje, proč tady jsou Karlovy Vary. Ano, jsme v tržní kolonádě, která má tři prameny, pramen tržní, dolní zámecký a nejkrásnější pramen Karla IV. Je velmi důležité si uvědomit, jak je to významné místo, protože ano, český panovník, král Karel IV. Právě na tomto místě se rozhodl, že voda je tak léčivá, že proto zde založí město. Přesto ta voda je nebezpečná v tom, že se nedá pít stále. My doporučujeme, aby se pila dvakrát ročně asi 3 týdny, aby člověk vyměnil v podstatě svoji tělní tekutinu. Mm-hmm. No a teď nastává otázka, a co pít dál? No a právě jsem velmi ráda, že moderní technologie přinesla řešení,
že můžeme pít vodu, která se vyskytuje v jiném přírodním zdroji, jsme se o tom bavili, spolu jsou to Lurdy ve Francii a tam vlastně vyvírá ze země voda, která se taky prochází těmi vrstvami a je obohacena o molekulární vodík. A tato voda, na rozdíl od těch minerálních vod tady v Karlových Varech, se právě může pít celoročně, každý den a v neomezené množství. A tato voda, která se nachází v jiném přírodním zdroji v lázních, které jsou známy v Lourdech ve Francii, tak ta se může pít každý den v neomezené množství a celoročně. Protože tato voda neobsahuje žádné speciální minerály ani radioaktivitu, ale obsahuje molekulární vodík, což je nejmenší antioxidant a nejsilnější. A pomáhá nám vlastně nejen řešit pitný režim, o kterém se tady bavíme a vždycky v Karlových Varech by se o něm mělo mluvit, ale pomáhá nám vlastně i udržovat hydrataci těla a bránit všem právě těm žádoucím procesům, které vznikají ze volných radikálů, všem záší všechny záněty a proniká i do mozku. Víš to, že je velké nebezpečí v současné době při stárnutí populace, že opravdu choroba Alzheimerova se řadí mezi jednu z vážných, řekla bych téměř epidemií. A právě tyto choroby dokážeme tímto vodíkem likvidovat, což je úžasná věc. Takže máme pro člověka možnost, aby, když se tady v Karlových Varech zahájí nějaké léčení, že v něm může pokračovat dále, může doplnit tekutinu, protože dehydratace je příčinou téměř většiny civilizačních chorob, i přes ty nejzávažnější, jako jsou třeba onkologická onemocnění. Takže jsem ráda, že člověk může si doma snadno z kohoutkové vody vyrobit tuto vodu s molekulárním vodíkem. Tak, ochutnáme něco jiného pro změnu. Je to voda s molekulárním vodíkem. Vodík je nejsilnější antioxidant. Voda jinak vlastně se nemění, to znamená, ta voda zůstane stejná, jako do toho naléž. Je to ideální, protože můžeme použít normální vodu, kterou máme, kvalitní kohoutkovou vodu, ale obohatíme ji právě o ten antioxidační účinek. A my víme, že v těle vzniká velké množství volných radikálů a největší množství volných radikálů jsou právě hydroxylové radikály. No a vodík je přirozený jejich likvidátor, to znamená, hydroxylový radikál se změní na co? Na vodu. Na vodu. A tím zhášíme všechny možné záněty v těle ve všech orgánech. A protože vodík je velmi malý, takže proniká všude, proniká velice rychle i do mozku, proniká do srdce a zlepšuje samozřejmě vlastně prokrvení těchto orgánů a umožňuje zhášet záněty ve všech těchto orgánech. A ta voda nemá žádné limity v množství pití. Naopak, protože většina lidí je dehydratovaných, tak tuto vodu mohou pít vlastně 24 hodin, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce. Proto taky tento generátor se jmenuje H2-365, protože se ta voda opravdu může pít neustále. A má schopnosti i likvidovat těžké kovy, pomáhá detoxikovat organismus třeba při nějaké zátěžové léčbě, jako třeba onkologických onemocnění. A samozřejmě zháší záněty i třeba v kloubech, to znamená, pokud člověk má nějaké bolesti kloubů, tak tam dochází k jeho zlepšení. Výborně chutná. Výborně chutná. Ano, ta voda chutná úplně jinak. Ona je taková kulatá, všichni říkají. A vlastně to je tím, že ta molekula je menší té vody, protože ty přitažlivé síly díky tomu obsahu toho vodíku se také změnily. Takže ta voda je pro všechny velice přijatelná. To vidím třeba i na dětech nebo zvířatech, které tu vodu pijí intuitivně na rozdíl od normální vody, kterou třeba odmítají pít. A opravdu chronická dehydratace je zdrojem celé řady problémů. To znamená, my potřebujeme ty lidi opravdu, když chtějí být zdraví, přesvědčit o tom, že mají pít a že nemají kupovat balené vody, což je zase velice neekologické, ale že mohou využít kvalitní kohoutkovou vodu, z které si vyrobí právě tuto vodu s molekulárním vodíkem, která má mimořádné léčivé účinky. A ta voda je vlastně palivem života, jak říkám, a věřím, že je to i voda budoucnosti, protože kvalitní vody bude vždycky málo. Vždycky si myslím, že se mluví o různých dietách, ale pitný režim je daleko důležitější, protože když 4 dny nepijeme, tak vlastně zemřeme. A jsem velmi ráda, že se s touto vodou seznamuji. Je to taková pramenitá voda z lesa, bych řekla, podle chuti, velice chutná.
To jsem ráda, protože každému ta voda chutná a všichni si ji oblíbí a mám mnoho klientů, bo lidi, kteří tuto vodu začnou pít, tak už bez ní se nedovedou život představit. Tomu věřím. Jituško, popijeme teď mlýnský pramen. Je to pramen číslo 6, 56 stupňů Celsia, teplý, velmi oblíbený pramen. Přichází sem ho zde z celého světa, protože on výborně léčí játra a všechno zažívací onemocnění. Ale já toto místo mám velmi ráda, hlavně k tomu, že je tady óda na vřídlo. Napsal ji Bohuslav Hasištejnský už v roce 1500. Je velmi stará. A končí svaté vřídlo, tryskej dále, val se v koloběhu času, ať rod lidský z tebe čerpá dlouho zdraví, navrať kmetu čerstvou sílu, dívce bledá líčka na chempolej v květu, všecky uzdrav, veselejší a jde každý domů, všudy chválu tvou dí, kdo v tvé vlny chorobné své vnořil údy. A autorem je, jak tady čtu, Bohuslav Lobkowicz Hasištejn. No vidíš to, bez toho, že měli vědecký výzkumný ústav, tak poznali vlastně úžasnou sílu této vody. A my dneska, kdy máme možnost všechno změřit moderními technologiemi, tak vlastně se o to odvracíme. My jsme opravdu hlupáci. Teda ještě, že ti naši předkové byli tak moudří, kdyby tak nebylo, tak už tady tu žádná kolonáda není, prameny asi taky ne a uchví, co by tady bylo. A my, ani my bychom tady nebyli, protože ta přírodní síla vlastně umožnila to, že lidstvo přežilo. To je to úžasné. No nádherný je, že kvalita vody se nemění. Zrovna tady čteš, že starý člověk má dostat sílu a pro mladého člověka je to opravdu uzdravení. Takže ať žijí naše prameny. Ano, ať žijí prameny a ať žijí i zdraví čeští a i světoví občané. To je základ. Krásný letní večer na krásné terase v hotelu Luxury Spa Wellness Hotel Prezident s mojí přítelkyní doktorkou Miladou Sárovou. Jsem moc ráda, že vás mohu být dneska provádět, nebo že vás mohu pozvat na tak výjimečné místo. Za chvilku se dozvíte, proč a čím je to místo výjimečné. Milada, Miládka, Melcita přítelkyně, není jako já rodačka z Karlových Varů, proto bych ji požádala, aby vám řekla, čím mi Karlovy Vary oslovili, že se sem přestěhovala z krásné jižní Moravy. Dobrý večer, já se jmenuji Milada Sárová a do Karlových Varů jsem přijela na svatební cestu v roce 1973. Musím říct, že hned úplně po příchodu do lázeňské zóny jsem si říkala, co to je za město. Ty lidi chodili, usmívali se, pěli něco z takových zajímavých kalíšků a dokonce jsem zjistila, že stojí frontu a to frontu na vodu. A tak jsem si říkala, doví, co je to za vodu. My na jižní Moravě samozřejmě máme vynikající víno, ale ta voda mě učarovala. A když jsme přišli k vřídlu a viděla jsem gejzír, rozhodla jsem se, že se tou vodou musím zabývat. No a jak se rozhodla? Rozhodla se velmi dobře, je vlastně největším expertem balneologickým, řekla bych v Čechách, ale je známa i ve světě. Navštívila celou řadu světových kongresů, přednášela od Ameriky po Japonsko. A já jsem moc ráda, že je tady někdo, kdo opravdu ten význam té vody dokáže lidem předat, protože my víme, že ta voda historicky po staletí léčila, ale bohužel současná medicína, která je spíš přikloněna k těm chemickým objevům, tak tyto věci nechce slyšet. Tak já vám představím někoho, kdo opravdu s tím vyléčil ty nejvýznamnější osobnosti. Můžeš některé z nich představit, Melady? Karlovy Vary a historie léčby je opravdu staletá, 650 let od doby krále Karla IV. Ta historie taky, když se úplně stručně mohu zmínit, je rozdělena asi po dvou z těch letých obdobích. 200 let se ve vodě jenom koupalo. To tvrdím, že ta voda vlastně dezinfikovala, čistila a zjistilo se, jak je významná její funkce v kontaktu se s kůží. Dalších 200 let to nastupoval doktor Václav Pajer, se voda jenom pila a to bylo zase u doby, kde se pilo až 8 litrů vody denně. To přijížděli lidé, kteří
věřili, že je ta voda zachrání. Samozřejmě pro někoho to byla cesta taky poslední. A pak s doktorem Davidem Becherem se začíná mluvit o komplexní lázeňské léčbě, který velmi moudře řekl, že ta voda má kysličník uhličitý, tedy byl rozpoznán, a že je třeba pít ho, tu vodu u pramenů, a začínají se stavět kolonády a vzniká takový komplex i koupele, i pití, a vlastně v této technice jsme pokračovali až do současnosti. Po válce se do toho vložil výzkumný ústav balneologický, který prokázal díky fibrogastroskopím a tak dále, jak ta voda konkrétně funguje, hlavně v zažívacím traktu s vlivem na žaludek, játra, slinivku, břišní střeva. A to si myslím, že je údobí. Myslela jsem si, že snad poslední. Ovšem, doba se mění a my v poslední době vidíme, jak významná je vlastně funkce jednotlivé buňky. A ta buňka je vlastně, dá se říct, 70% vody, karlovarské vody, je závislá a má ráda všechny minerály, které máme v karlovarské vodě, a proto dá se říct, že můžeme říct, že je to infuze, která léčí každou buňku. A my víme z muzeí nebo z literatury, kolik osobností tady bylo, a že se tu léčila téměř celá Evropa. A mě by zajímalo, co ty si léčila, protože... No tak, nechci ti skákat do řeči, ale důležité je třeba vědět, kdo řekl, tak dobrou vodu jsem ještě nepil. A tady toto řekl Václav Havel, když u nás byl po operaci střev, a já jsem s ním přišla k pramenu 8. knížete Václava, protože to je jeho jmenovec. A opravdu bylo vidět, že ta voda mu velmi chutná a že ho léčí, protože je to vynikající voda. Pak s podobným názorem jsem se setkala například u herce Josefa Somra. Ten zase říkal, nikdy bych nevěřil, že ta voda může tak rychle člověka postavit na nohy. A vlastně to jsou takový moji dva nejvzácnější, dá se říct, čeští hosté, ale patří mezi ně spoustu muzikantů, umělců, rodina Vejvodová, Krištof Marek a tak dále, režisérů, Ivan Paser, Matěj Mináč a samozřejmě zahraniční hosté, kde se dá mluvit o prezidentu Gorbačovovi, různých lidí z Hollywoodu, kteří přiletali na filmové festivaly, a měla jsem to štěstí se s nimi setkat, ať to byl Depardieu, nebo Sharon Stone, Ben Kingsley a jiné hvězdy. Bylo to prostě vždycky úžasné setkání, ale musím říct, že já léčím lidi asi z 60 zemí. Měla jsem jich v ordinaci přes 150 tisíc a všechny hosty jsem vždycky přijímala s velikou úctou a se zájmem, z které země přišli, v jaké náboženství věří a co nového se vlastně díky nim také dovím o celém světě. Ano, proto jak jsem v úvodu říkala, Karlovy Vary jsou opravdu světové lázně, mají zcela výjimečné prameny. A mě ta voda vždycky také zajímala a věděla jsem, že prostě funguje, to není žádný pochybností. A já jsem moc ráda, že vlastně můžeme dneska propojit o takové fenomény mimořádné, a to je právě ta voda karlovarská, která je hodně minerální s vodou, s molekulárním vodíkem, která zase z jiného místa, kde po tisíce let vlastně také lidi léčí, a jsou to Lurdy v Pyrenejích a ty prameny jsou ještě v pár jiných místech, a ta voda má tu schopnost, že ji můžeme pít zase neomezené množství. To znamená, touto vodou se léčíme tady během pobytu v Karlových Varech. Měli by to využívat samozřejmě i obyvatelé tohoto města, protože všichni tu vodu potřebují, ale pak doma, aby v tom pitném režimu mohli pokračovat, tak je skvělé, že můžeme nabídnout další zdravou vodu. A myslím si, že pravdová medicína 21. století by právě měla vycházet z těchto přírodních vlastně látek, věcí, vody nebo i bylin, ale měla by je využít vlastně díky moderním technologiím, to znamená přesně vědět, kdy, co a v jakých dávkách užívat. A potom ten úspěch je podle mě 100%. To máš doloženo ty i na těch tisících nebo v tisících léčených pacientů. A já mohu říct ve své praxi, že nemám jich takové množství, ale už taky docela velkou řádku. Takže všechny ty teorie, které o tom
byly kdy uvedeny a napsány, tak myslím, že můžeme tímto opravdu doložit v praxi. Já se jí tuško, ale velice, velice těším na to, jak se pustím opravdu s Vervou do kombinace těchto dvou vod, protože samozřejmě, když máme starší klientelu a v České republice, jak víte, po válce přibylo spoustu lidí, kteří budou žít určitě minimálně 80 let, takže můžeme očekávat, že do budoucna v 10 letech budeme mít mnoho klientů, kteří by měli mít zájem o návštěvu lázní. Takže víme, že tyto starší lidé mají především potom obytek energie. Začíná se objevovat únavový syndrom, syndrom vyhoření. To vidíme především teďka ve vazbě na covid, který jsme bohužel museli prožít. Já také, kdykoliv jsem v Karlových Varech, tak samozřejmě tuto báječnou minerální vodu popijím. A vím, že dokáže opravdu zázraky. Protože naše tělo je ze 70% z vody. Náš mozek dokonce z 80 a pochopitelně bez vody začíná strádat. A objevuje se celá řada chorob, které se považují za choroby takzvané třeba civilizační nebo i nevyléčitelné. A je to bohužel mnohdy jenom o tom, že jsme dehydratovaní. Ale neznamená to, že jsme se napili jeden den, druhý den, ale jsme dehydratovaní chronicky. A samozřejmě chronická dehydratace vytváří i ty takzvané chronické nemoci. Věřte mi, že když budete opravdu pít, a když budete pít vodu minerální z Karlových Varů, ale budete pít i jinou další vodu, to je voda s molekulárním vodíkem, která zase pochází z jiného světově známého léčivého místa, z Lourdes ve Francii, tak uvidíte, že se vám vaše zdraví, když ne vrátí, obnoví, nebo si ho udržíte opravdu na dlouhá léta. A tato kombinace vody minerální, kterou máme k dispozici v Karlových Varech, a vody s molekulárním vodíkem, kterou si můžete kdykoliv udělat všude doma, ale ochutnat taky v Karlových Varech u mé přítelkyně v hotelu Spa Prezident, tak uvidíte, že to jsou věci, které dokáží víc než zázraky. Je skvělé, že v době, kdy se potýkáme už druhým rokem s virovým onemocněním COVID-19 a mnozí z nás jsme zaznamenali velkou újmu na svém zdraví, že máme k dispozici zdroj přírodních vod, které naše zdraví mohou nám vrátit anebo mohou sloužit i jako prevence, aby nás žádná ani virová choroba nedokázala ohrozit.